Milé ženy, já vám přeji krásný den a pojďme se dnes společně nalíčit na speciální den, což je svatý Valentín, který už nás čeká zítra, a pojďme si ukázat nějaké tipy, triky, které můžete využít nejenom na různé speciální příležitosti, ale třeba i ve vašem každodenním líčení. Základem každého líčení je samozřejmě správná péče o pleť, takže je potřeba ji vyčistit, zhydratovat, použít různé doplňky, jako jsou třeba tonika, pravidelně si dávat masky minimálně 2krát týdně, aby to opravdu mělo účinek a nebyly to jenom vyhozené peníze, a používat právě to, co je správné pro náš typ pleti. Protože to nám zaručí, že to líčení vydrží nádherně, jak se ho dáme ráno, tak takhle ho budeme mít i večer. Pojďme jako první na fixační gel pod make-up z SPF 15. SPF používáme v krému, takže vůbec není nějak potřeba používat i v těchto produktech, ale co je tam důležité, že tohle je takový vyrovnávač terénu, se tomu říká. Je to fixační gel, který samozřejmě nejenom zafixuje ten make-up, který si nanesem, ale především nás vyhladí, zajede nám do různých pórů, vráseček a potom nám tam nezalízá ten make-up a vypadá ještě lépe. Jako druhý produkt si hnedka vezmeme podkladovou bázi neboli make-upy a v Mary Kay se to stále jmenuje vlastně ještě podkladová báze, protože v tom neobsahuje olej. To je velmi důležité si pohlídat právě v našich make-upech, aby tam žádný olej nebyl a neucpávalo nám to tu pleť. A budeme na to používat štětec na podkladovou bázi neboli na make-up, na CC krém, na cokoliv tekutého, protože tento je naprosto úžasný, má velkou takovou plochu a je to s ním velmi rychlé. Já používám make-up tak, že si ho dám maličko na hřbet ruky a dále vezmu štětec a už si ho postupně rozmazávám. Nezapomeňte si make-upy dávat i přes oční víčka, aby jsme si je pěkně sjednotili a aby nám na tom ještě lépe držely oční stíny. Make-up je ochrana pleti, takže bychom si ho správně měli nanášet úplně každý den, protože to, co my vyjdeme ven, všechny nečistoty se nám chytají na vrch a potom večer to krásně vyčistíme, opláchneme a ta pleť je zase krásná, pěkná, nezanáší se a měli bychom to používat pravidelně. Jako další použijeme korektor, který já používám v barvě své pleti, protože jsem opravdu hodně světlá, ale pokud jste třeba tmavší, můžete používat i o odstínek světlejší a tyto místečka si rozjasnit. Můžeme si rozjasnit čelo, nos, bradu a pod očima. Používám na to stejný štětec, nebo tady můžete využít houbičku. Pokud používáte houbičku na korektor, tak je potřeba ji pořádně navlhčit, namočit vodou, aby zvětšila svůj objem a bude to ještě lépe se potom zapracovávat a bude to vypadat skvěle. Ale já úplně nedoporučuji používat houbičky na celý make-up nebo na celou pleť, na CC krém, protože zaprvé více sní toho materiálu, ale není to sní tak rychle, jako třeba se štětcem, takže určitě vyzkoušejte, s čím i vy jste nejvíce spokojené. Ale co nejvíc nedoporučuji používat, tak jsou ruce, protože rukama si nikdy ten make-up nerozetřeme tak pěkně, rovnoměrně a tak, aby to po celý den vydrželo. Po případě další, co si můžete vzít, tak korektor ve vašem odstínu pleti, což u mě je stále tento, a zakryju si třeba občas něco, co se mi udělá a co tam úplně na té pleti nechceme. Vždy je potřeba jenom zaďubkávat, nerozmazávat. Další na řadě je pudr, takže použijeme štětec na pudr a můžete zvolit sypké pudry nebo tuhé pudry. My dnes použijeme tento tuhý, ale vyberte si ten, který vám je příjemnější, já to různě střídám. Na cestování miluju sypké pudry, protože se mi nerozbijou. Na druhou stranu tady to je pro mě taková rychlovka v kabelce, když se potřebuji třeba přepudrovat i během dne, takže tady vůbec nezáleží, jestli používáte sypký nebo tuhý. Další, co použijeme, je štětec na tvářenku a na kontury a použijeme konturovací pudr latte. Já používám tento světlonký, můžete i tmavší, pokud právě máte tmavší odstínek pleti, ale na druhou stranu, pokud začínáte s konturama a nejste na to úplně tak zvyklé, zvolte si jemnější a postupně, když tak můžete více a více přidávat. Jemně si ho nanesu, protože naše konturovací pudry, tvářenky a stíny mají technologii Chroma Fusion, která nádherně drží. A naneseme si takže na čelo. Tady zase záleží, co si chci vykonturovat. Někdo, kdo má třeba vyšší čelo,
tak se ho musí třeba vykonturovat více. A vychází to taková většinou i jako trojka, co děláme, takže tady jedu vlastně od pusy směrem k uchu. Nad to si budeme nanášet tvářenku a ještě nad to budeme používat rozjasňovač. A pokud to chceme někde zjemnit, tak si vezmeme štětec na pudr a jemně si to ještě rozpracujeme. Vždy je důležité vše pěkně rozblendovat a rozpracovat, aby to vypadalo pěkně a jenom taky jemně. Jako další použijeme tvářenku a použijeme tuto Shy Blush, která je moje nejoblíbenější a je s nádechem do oranžova a má krásně jemné třpytky. Používáme to tak, že dáme 2 prsty od nosu, když se usmějeme, udělají se nám takové tvářičky a je to vlastně těsně nad konturující pudr, téměř se i propojuje a nanáším směrem k uchu. Tady vždy záleží, jak šikmo si to uděláme. Pokud si uděláme více šikměji, více si prodlužujeme obličej, naopak pokud to udělám rovně, tak se obličej rozšiřuju, což většinou nechceme. A tvářenku se nebojte přidat více, protože ona se jemně opráší a je dobře, když tam jde vidět, protože nás pěkně rozveselí. Jako další jdeme na obočí, takže si ho jenom učešu. Udělám si tvar, který chci, aby to obočí mělo, aby nám to nikde nelítalo. A dneska použijeme stín Espresso právě za pomocí štětce na linky a obočí. Stín je to tento a vypadá pěkně pro blondýnky, brunetky, pro tmavoblásky, ale je potřeba nanést jenom jemňoučce, pokud jste světlovlasá jako já. Pokud naopak máte tmavší vlasy, tak se nebojte klidně i přidat. Takže já pouze takto nanesu ten stín a ještě si jemně opráším o ruku. A začínám vždy těmito konci od nejvyššího bodu, dále si udělám linii tam, kde mi začíná to obočí ze spoda a už pouze rozmazávám nahoru. Obočí vždy můžeme mít tmavé, jako jsou naše vlasy, anebo o odstínek tmavší, než jsou naše vlasy. Rovnou zůstaneme u tohoto štětce, kterým si naneseme i linku pod oko a použijeme dneska tady tuto šedou. Nanesu to tak do 1/3, maximálně do poloviny oka. Jako další si vezmeme rozjasňovač Glaze, který si naneseme tady na drty. Používám to vždy ještě právě před drtěnkou. Použijeme to jemně na nos. Dáme si to nad tvářenku, zase to tak jemně propojuji s tvářenkou. Můžete nanášet prstem, nebo to můžete nanášet i štětcem na tvářenku, záleží úplně na vás. Pro mě je to tím prstem takové lepší. A ono to krásně jde vidět, ne úplně mi na sobě, ale potom z boku, když se na nás někdo podívá, tak se to krásně jemně třpytí. Vypadá to moc pěkně a třeba na plesovou sezónu nebo na speciální příležitosti je to úplně úžasný produkt, který můžete používat právě rozjasňovače. Dále jdeme na oční stíny. Jako první použijeme tento krásný stín, který je s nádechem do oranžové. Naneseme to štětcem, tady tímto plochým na oční stíny. A dáme si to po celém pohyblivém víčku. Důležité je, aby jsme si ho vždy dali i nad očnicový oblouk, minimálně do toho záhybu oka.
Věřím, že i na tom videu jde vidět, že ten stín je takový jemňoučký, ale lehce třpitivý a vypadá moc pěkně, takže pokud nejste zvyklé se líčit nějak výrazně, klidně si už teďka dejte jenom linku nebo jenom řasenku a bude to vypadat skvěle. Jako další si vezmu štětec na stínování očí, který je velmi zásadní pro to, aby jsme měli krásné stínování očí. Aby jsme to neměli jenom tak nějak nanesený jeden stín přes celý oko, ale aby jsme udělali takový ten elegantní přechod z nejtmavší zvenku do té nejsvětlejší dovnitř. A použijeme tento stín Golden, který si naneseme do záhybu oka. Jedu pouze do poloviny oka. Vždy začínám tak, že jedu zvenku, dovnitř a pak už rozmazávám. Zároveň se ho znovu nanesu a spojím si to dolů k řasám, takže mi vznikne takové Bčko. A už jenom rozmazávám. Tady nejčastěji, co dělají ženy právě za chybu, je, že to nerozmažou, že si s tím nedají trošku více práce, ale chcou nanést jednu čáru, druhou, hotovo a mít to, ale pokud to pěkně jemně rozmažeme, vypadá to pak moc pěkně. A můžeme si ještě nanést ten stín a jemně si vyplnit 1/3 toho oka tady tímto stínem, klidně až 1/2. Vezmu si předchozí štětec nebo jakýkoliv jiný štětec, jemně si ho odmažu od těch ostatních třpitek a ostatních stínů a vyčistím si a ještě více to rozmažu tak. A dále, co použijeme, znovu si vezmu tento štětec na stínování očí, vezmu si stín shadow a jenom si to vyplním jemně v tom pohyblivém víčku. Nejdu už ani nad záhyb, ani do toho záhybu, ale pouze pod ním. Já mám tento stín moc ráda, protože on to oko ještě více stmaví a já, jak mám tmavší brýle, tak mi to pod tím hezky vynikne. Pokud už nechcete tady používat tmavší stíny, určitě si můžete nechat pouze ty dvoje, anebo si tam použít nějaký lehčí stín, jako je třeba úplně jemňoučce, třeba espresso, ale ne v takové vrstvičce, ale jemně si to rozmazat, ještě si to takto jubnout o ruku a dát si to tam opravdu lehce. Znovu si vezmu právě ten nejčistší štětec, který mám a jemně si tady rozmažu ten přechod, abych to trošku zjemnila. Stíny nám vždy musí končit tak, když si spojím nos, konec obočí, tak tady. Cokoliv nám jde pod, tak nám to vlastně padá, takže je potřeba si to tam taky jemně umazat. Pokud nám někde napadají ty stíny, třpitky, tak si vezmu štětec na pudr a jemně si to odstraním. Vezmeme si teď tekutou fixu, kterou já používám téměř každý den, ale moc ráda to poslední dobou střídám, protože trendem tohoto roku jsou barevné tušky, takže naše krásné metalické fialková, zlatá, smaragdová, anebo i klasická modrá, šedá. Je dobře, že to různě střídáme a to líčení tak obměňujeme, ale toto je pro mě vždycky základ, když chci stmavit, když chci nějakou speciální událost, když chci, aby to oko pěkně vykouklo, tak ta fixa je na to úplně úžasná. Jedu vždycky takto bokem a jemně jenom vždycky přidávám. To mi zaručí, že udělám rovnou linku. Dále potřebuji si vytáhnout ten zobáček. Většinou to spojuju právě v té linii, abych to měla ke konci toho obočí. A to už si můžu jenom domalovat. A ten zobáček si můžete protáhnout tak, jak vy chcete. Jenom si to doděláme tady v té přední části, protože je vždy důležité, aby to šlo postupně a aby tam nebyl žádný velký skok. Rovnou jsem dodělala i druhé a jdeme na řasy. Použijeme tady tuto velkou, kterou mám moc ráda řasenku, ale na to použijeme ještě tuto menší, aby jsme si ty řasy ještě více tak jako doprotáhli. Tady tu řasenku moc ráda používám, takže ji nanáším jako zetko, takže takto různě do strany a do boku. A potom s ní různě pootáčím, protože ona některé štětinky má delší, některé má kratší, takže a přesně na to má právě i tady tenhle ten nástavec, takže je potřeba s ní občas pootočit, ať je na objem, tak právě i na délku. Tak a teď to ještě doladíme tady touto. Já většinou vrstvím 2 řasenky, dělám to já, dělá to i mamka. Vypadá to pak prostě vždycky ještě lépe.
A moc ráda třeba v létě používám vždy nahoru voděodolnou řasenku, takže si dám jakoukoliv, nahoru voděodolnou a kdybych náhodou se zrovna chystala do bazénu nebo kamkoliv, tak už jsem na to připravená. Vezmu si štětec na obočí, který už jsme používali právě nejenom na obočí, ale i na tu dolní linku. Pěkně si ho očistím a použijeme ještě linku tady od vnitřku oka do té druhé poloviny. Vezmeme si ten nejsvětlejší stín, který jsme používali do vnitřního koutku, ten lehce do oranžová a nanesu ho takto. Vezmu si zpátky Fanorama řasenku, nanesu si dolní řasy, který já moc ráda si dělám i dole, někdo dává pouze nahoru, je to teď takový trend, ale záleží vždycky jenom na vás. Já mám ráda, když to oko je takový kompletní. A protože budeme používat červenou rtinku, aby ty rty pěkně vynikly, tak použijeme navlhčený tamponek, peeling a balzámek na rty. Ale úplně jenom jemňoučce. Takže jako první dám si na prst trošičku peelingu, abych si ale nesmazala právě okolí těch rtů, ten make-up a rozjasňovač, co jsme si tam dali. Jemně si to jenom opílinguju. Balzámu si dám opravdu velmi malé množství. Po případě, pokud trpím na hodně suché rty, tak si ten balzám můžu dát ještě předtím, než se začnu líčit, aby se více vstřebalo. Vezmeme si červenou konturku a červenou rtinku Red Stiletto. Vyplním si jemně celé rty. Tím si to krásně zafixuju. Dále použijeme rtinku. A máme hotovo. Celý vzhled na závěr můžeme zafixovat transparentním pudrem. Pokud si chcete ještě více zafixovat rtinku, tak vám poradím jeden tip. Dejte si papírový kapesníček, obtiskněte si tu rtinku, naneste na to taky ten transparentní pudr, potom si naneste znovu rtinku a máte to ještě více zafixováno. Po případě, pokud nemáte rádi lesklé rtinky a chcete to více i zmatnit, tak i na to použijte tento pudr.